Krásný den, milí přátelé. Jana tančím životem.cz. Všimli jste si, že hodně lidí chodí po světě a neukazuje úplně dostatečně svoji velikost. Někteří lidé mají postoj zhrbený, jako by se styděli, jako by byli příliš skromní, jako by se báli ukázat světu to, co v nich dřímí. Postoj těla samozřejmě ovlivňuje náš postoj ke světu. A já vám chci ukázat cvik, který je velmi jednoduchý. Dva cviky, které vám pomůžou skrze tělo ten postoj ke světu zase změnit. Takže vy si vzadu chytnete ruce a protáhnete je dozadu. Trošku je zvednete a ještě protočíte dlaně dozadu. Tenhle cvik dělejte každý den. Otevřte si krásně hrudník. A i když děláte u počítače, tak vám to moc pomůže. Ti, co chtějí mít krásné ruce, začněte takto jemně hmítat. To vám pomůže s těch rukou odstranit ty měkké takové nánosy. Tenhle ten krásný postoj těla můžete doladit ještě tím, že zvednete své ruce, chytíte se jednou rukou za loket a stáhnete dolů ten loket až za hlavu. Stojíte rovně. Totéž na druhou stranu, protáhnete si i podpaží a potom se krásně rovně postavíte, jemně podsadíte pánev. Uvědomíte si, že jste nádherná bytost, která si zaslouží všechno dobré v životě. Postavíte se hrdě se styčenou hlavou, temenem hlavy do nebe a vykročíte do světa pro ty dobré věci. Mějte se krásně, více najdete pod videem a na stránkách Tančím životem.